dnešním rozhovoru se dozvíte, jak udělat z koně koníčka. Nebojte se, nečeká nás žádné kouzlení. Představíme si jezdkyni, která jezdí na koni. Naším dnešním hostem je Lucie Krampotová. Dobrý den. Slečna Lucie, je to tak? Můžu vám říkat slečna Lucie v tomto rozhovoru? Moje první otázka, mohla byste se nám stručně představit, kolik vám je, kde bydlíte, odkud pocházíte, co děláte? Já jsem Lucka, bydlím ve Vsetíně a mám v podstatě teď 3 koně. Jezdím ve Frenštátě, jsou to moje koně, máme tam ustájené. Závodím s nimi druhým rokem a studuju, je mi 18 roků, studuju, vlastně letos maturuju na kostce škole. Mm-hmm. Dobře. Jak teda z koně udělat koníčka? Jak jste se dostala k tomu, že jste začala jezdit na koni? Ono to začalo takovým tím holčičím snem o tom poníkovi, aha, kdy já jsem v podstatě přišla tady na gympl a s kamarádkou jsme si řekli, že bychom chtěli jezdit. Tak jsme tak jako po okolí na internetu pátrali, kde by co bylo. A postupně jsem se vlastně dopátrala na Nový Hrozenkov, kde paní měla stáj vlastně jenom výjížďkovou. Já jsem tam tak přišla do toho prvního kontaktu s koňmi. Naučila jsem se hlavně, jak se o ně starat, všechno kolem stájí. Ale já jsem vždycky věděla, že bych jako chtěla víc, že nechci celý život jenom chodit na ty výjížďky. Tak jsem potom přešla na huslenky, kde se aspoň trochu skákalo, což je na zdejší poměry takové, jako na Valašsku toho není moc těch sportovních stájí. Takže to bylo takové to nejvíc, co jsem tady mohla jako chtít. Takže tam jsem maličko přišla do styku s tím skákáním, jezdila jsem tam na poníkách. A pak jsem přišla do jiné stáje, kde už mi teda naši koupili prvního koně. Takovým spíš asi omylem, řekla bych, že to doteď trošku lituju, když zjistili, co to všechno obnáší. Že on si to člověk kolikrát nedokáže představit. A potom to vlastně tak nějak pokračovalo, naučila jsem se s ním, on mě toho hodně naučil, ty základy. A 2 roky zpátky jsem si teda udělala licenci, abych mohla závodit oficiálně. Do té doby jsem jezdila hobby závody. A tady totiž vlastně na Valašsku skoro ani nejsou oficiální závody. A já jsem 2 roky zpátky v létě začala trénovat s jedním trenérem, který byl z Kunína. A udělala jsem si licenci, potom jsme od něho koupili mladou kobylku. A já jsem si dala k němu a vlastně začali jsme dojíždět do toho Kunína, kdy on mě fakt začali jsme trénovat, takový ten drill, zimní příprava. A pak jsme začali, teď to budou na jaře 2 roky závodit a vlastně to byla moje první sezóna. A potom jsem se nějak ještě dostala do Frenštátu. Dobře, tak já vás teď v tento okamžik zastavím. Mě zaujalo to na začátku, že vám rodiče koupili koně omylem. To probíhalo jak? No, ono to bylo tak, že on se tam vlastně dostal, kdy ta paní prodala svého koně, dostal za něho peníze a ještě nádavkem toho, teď už mého, kdy oni se ho v podstatě chtěli zbavit, byli přesvědčeni, že má špatné nohy. A jelikož byl tehdy opravdu za směšnou cenu, tak jsem ho dostala vlastně k narozeninám. A naši až postupně začali zjišťovat, co to všechno obnáší, kolik to stojí vlastně i peněz, veterinář, očkování, všechno to kovář. Ale já jsem teď za to hrozně vděčná, no. No tak tímto z regionální televize CZ zdravíme rodiče slečny Lucie. Právě jsme se dozvěděli, že se dá koupit kůň i čistě náhodou. Slečno Lucie, jakou teda vlastně disciplínu jezdeckou děláte? Jak se to přesně jmenuje a jestli byste to mohla popsat? Já jezdím parkoury, hlavně parkoury, což je vlastně skákání přes překážky, když to tak řeknu. Máme určitý kurz, který se musíme naučit. Před daným parkourem máme prohlídku, kdy tam jdeme bez koně. Projdeme si ten kurz, odkrokujeme si vzdálenosti, abychom věděli, kolik svalových skoků, mezi kterými překážkami máme udělat, jak ty překážky najít a tak podobně. A jde o to, aby jsme neschodili žádnou překážku a zajeli v co nejrychlejším čase. Takže skáčete parkour. A ještě občas dělám teda drezuru, tak jenom když nemáme parkoury, tak jezdím drezuru, což je vlastně úloha v obdélníku, kdy máme předem danou úlohu, co máme ve kterém místě toho obdélníku udělat a potom ty hodně vyšší stupně drezury se jezdí i na hudbu, což možná někteří znají. Takže tohle jenom tak. Jasně. Skáču parkour, ale já třeba osobně si představuju vlastně po tím jezdectvím to, že vlastně
je potřeba mít dobrého koně a pak někoho, kdo sedí na něm a udrží se a nespadne, ale asi to vidím moc jednoduše. Je to tak, že? No, vidíte to trošičku jednodušej. Ono jde o to, že v podstatě ten jezdec se musí celý skoordinovat. Jde o to, že já třeba maličko pohnu rukou nebo se lehce předkloním a ten kůň už na to úplně jinak reaguje. A v podstatě člověk musí skoncentrovat sebe. I ten jezdec se celý život učí. A hlavně každý kůň je jiný. Na každého koně platí trošku jiné pobídky. A je to osobnost. Mm-hmm. Takže zkombinovat to dohromady. A potom u toho skákání je důležité to, že i každý kůň má třeba jiný cval, jinou délku svalového skoku, 3 až 3,5 metru. A ty parkoury, čím jsou vyšší, tím jsou i technicky náročnější. Ano. A tím pádem má mezi danýma překážkama určitý počet metrů. A já musím vědět, kolik svalových skoků tam mám udělat, jestli musím zkrátit, přidat na délce toho svalového skoku a tak to, takže to už tak je potom. Tak hovoříte o tom, že vy musíte vědět, jak, kolik kroků máte přidat, ale nicméně vy tu informaci musíte poskytnout tomu vašemu koníkovi. Já se zeptám, vy jste představila sebe, teď jestli byste mohla představit toho svého miláčka, toho koníčka. Tak já mám v podstatě takového šampiona, co mám, tak je Valentino, kterého jsem si na jaře dovezla z Německa. Byla jsem tam na měsíc jezdit a dovezla jsem si ho stama. Mm-hmm. Je to letos 7letý koník a právě jezdíme spolu jak ty drezury, tak ty parkury. A on je takový srdce, že by prostě pro toho svého jezdce udělal úplně cokoliv. Cizí lidi, když na něho sednou, tak moc jako nemá rád, ale vlastně toho svého člověka pro něho by udělal celkem cokoliv. Takže... Mm-hmm. Jak probíhají s Valentinem tréninky? Přijdete tam a řeknete mu, hele, dívej se, teď budeme skákat, tohle skočíš, nebo jak to funguje? Když jdeme skákat, tak vlastně nejdřív opracujeme krok klus cval, Trochu se chytím. No. Takže takhle opracujeme. Já potřebuji, aby se nesl tak, jak má, aby v podstatě zapojil záď, zapojil záda, poohýbal se, aby byl ohebný, aby mě vnímal na moje pobídky. Potom začneme nejdřív odklad na zemi, třeba překlušeme před svalami nějaké klády na zemi a začínáme od těch křížkových, od vlastně nejmenších skoků a jdeme výš. A potom záleží na tom, jestli je trénink v zimní přípravě, kdy se zaměřujeme hlavně třeba na různé věci, třeba na to, aby kůň dobře zapojoval hřbet, gymnastika a potom před závody. Vlastně my moc neskáčeme v tréninku před závody, jenom třeba 2-3 dny před závody si skočíme, aby si kůň skočil tu výšku, kterou půjde na závodech, skočí si potom nějaký daný parkour a moc už ho netýrám. Stalo se vám někdy, že jste přišla na ten trénink natěšená, prostě plná energie a koník prostě nechtěl? Jo, to se stává často. Třeba balíček ještě ani tak ne, ale jsou jiní koně, kteří když fakt, hlavně kobylity, když nemají den, tak prostě se s nima člověk nedomluví a to pak jako člověk se těší a někdy to moc jako nedopadne. No. A jak to zlomíte, když nemá svůj den? Nezlomím, to nezlomím. Prostě nechce, ne, nejde. To zvíře většinou nejde zlomit. Ono je nejlepší udělat něco, kdy ten kůň, aby skončil s tím, že udělal něco dobře, aby si nezvykl, že nechce se mu, tak prostě ne, jdeme domů. Takže on udělá třeba něco dobře, ale nejsme tam třeba tak dlouho, jak bych byla, kdyby ten kůň, jakože kdyby se mu chtělo. Mm-hmm. Takhle, že prostě takový nějaký ten kompromis. Samozřejmě někdy před závody to nejde, musí se to udělat, ale snažíme se hledat takovou tu cestu, aby ten kůň byl pořád spokojený. Já se přiznám, že vás obdivuju, protože já si nedokážu představit donutit sám sebe k něčemu, když něco nechci, ještě kolik váží kůň? 500-600 kilo, jak který. Takovéhle zvířátko donutit k tomu, aby dělalo něco, co chci zrovna já. Vy skáčete za který oddíl, tedy my jsme to možná už zmínili, ale jestli byste i tohle to mohla říct? Já jezdím v Frenštátě, takže mám licenci vedenou za TJ Slovan Frenštát, nicméně tam to funguje tak, jako ve většině stáje, že tam člověk má koně, má je tam ustájené, oni řeší se tam, aby měl čistý box, dostal nažráno takové a trénuji s panem Cvingrem z Fričovic, takže potom vlastně spolu řešíme ty tréninky a ten postup další sezóní a takhle. Automobilovou hantýrkou řečeno, prostě koně máte zaparkovaného v Frenštátě, tam se o něj starají a vy za ním dojíždíte na tréninky? Ano, na tréninky chystám mu krmení a takhle se o něho starám, ale jde o to, že když tam třeba den nejsem, on má vyčištěný box, dostane seno a takto. Mm-hmm. Když jedete na závody, tak většinou to asi vypadá tak, že jede velké auto, zatím jede takový ten vozíček, v tom je ten kůň a kdo řídí to auto? Taťka. Aha. Tata.
Takže rodiče omylem koupili koníka a teď s ním v podstatě velmi rádi jezdí na závody. Přesně tak. Přesně tak. Ono, ty jednodenní závody jsou ještě v pořádku, ale hodně třeba skokový pohár nebo i ty větší závody bývají na 3-4 dny. Když je to někde blízko, třeba Olomouc, Opava, tak mě tam naši dovezou, nechají mě tam s koněm, kůň je tam ustajený, já tam spím a jezdí jenom každý den na závod a jezdí domů. Ale když jedeme třeba do Zduchovic nebo letos jsme několikrát byli v Polsku na závodech, tak tam musí být se mnou. Takže k tomu se ještě řeší ubytování a takhle, takže to máme místo dovolených. Já jsem hrozně zvědavý, nedělá se tomu koníkovi v zatáčkách špatně. Doufám, že ne. Oni, když jsou menší, tak občas, jak nemají takovou stabilitu, tak to tak jako padají ze strany na stranu, pak se ten vozík trošku kymácí, ale tak zatím to zvládají. Takže ochránci přírody a zvířat, tak nemusí mít strach o koníčka, je postaráno, je to tak? Snažíme se. Oni mají vlastně do těch vozíků i kamaše na nohy, aby se neodřeli, je to tam vypolstrované, takže aby mají seno tam, takže aby tam měli vlastně co největší komfort v tom vozíku. A navíc ten koník je asi zvyklý, že? Protože jeho rodiče zřejmě už taky zažívali to cestování na závody, je to tak? Jo, oni hlavně, když ty sportovní koně od malička jsou zvyklé, že někam jezdí, tak oni už to mají jako takovou rutinu, že tam nalezou, že tam mají seno a ví, že třeba za hodinu, za dvě s náma vylezou a je to prostě v pohodě, takže už v tom nevidí takovou tu hrozbu, jak někteří, kteří to neznají. A není to tak, že přijdete na závody jako nikdy naštvaný, že těch zatáček bylo moc a řekne si, dneska skákat nebudu? To snad ne, to se mi ještě nestalo. Nestalo se to. Těší se na to vůbec ten kůň? Pozná, že přijel na závody? Ví, že ráno se zbalí, teď vidí vás, je natěšený a ví, že se bude skákat. Je to tak nějak? Jo, vidí. Já třeba ho vytáhnu z toho vozíku. On si stoupne, napne se, začne řechtat, kdyby se předváděl, že prostě jo, jsem tady. Pak na něho sednu a on je takový doma. Třeba ty koně občas něco oflákají, jsou takové, že něco nechcou. Ale na těch závodech on zrovna Valíček je takový, že on fakt chce se předvést, chce to udělat co nejlíp a už jenom přijdu na kolbiště a nám zazvoní a já vždycky, jak nám uslyšíme ten zvonek, tak v něm projede taková vlna energie a prostě už jenom jeho pobídnu a on prostě chce a jdem do toho spolu. To je nádhera. No. Takový zvoneček bych taky potřeboval. Jaké jsou vaše největší jezdecké úspěchy? Letos, takhle, já tím, že hodně mojich vrstevníků jezdí od malička. Většina lidí, kteří jsou stejně staří jako já, tak k tomu měli lepší podmínky, většinou nejsou Valašská, tady má moc takových těch jako topových jezdců není, takže k tomu měli přístup od malička, jezdili na poníkách a už na tom jsou jako doma. Já jezdím druhou sezonu, tak toho zatím nebylo tolik. Letos jsme s Valičkem v týmech jsme vyhráli oblastní mistrovství, v dresuře jsme byli druzí na oblastní mistrovství a ve skocích v jednotlivcích jsme ještě byli třetí a do toho jsme objížděli jednotlivá kola skokového poháru, takže na kvalifikačních kolech naší kategorii jsme občas ve Zduchovicích jsme byli čtvrtí ve finále, v Olomouci první v kvalifikaci, druzí ve finále, takže takové nějaké střípky. Tak já myslím, že důležité je, aby vy jste měla stále radost z toho jezdectví, aby Valíček byl spokojený, že se mu to daří všechno. Jaké jsou nejbližší plány? Teď měl pauzu, po závodech chodil hlavně do terénu. Teď začínáme pomalu pracovat. Kolem prosince začneme skákat zimní příprava a já bych chtěla sezonu začít už někdy v únoru, protože maturuju, tak si myslím, že bude mít potom krátkou pauzu přes sezonu, takže bych chtěla začít a chtěla bych zase aspoň o stupeň zvednout naši výkonnost. Tak já doufám, že až se vám něco hezkého zase podaří, takže za náma do studia regionální televize CZ přijdete a velmi ráda se pochlubíte. Naším dnešním hostem byla slečna Lucie Krampotová. Jak jsem říkal na začátku, povídali jsme si o tom, jak z koně udělat koníčka. Přeji vám hodně úspěchů, hodně zdraví vám i vašemu koňskému partnerovi a mějte se hezky. Vy taky, děkuju, nashledanou.